z dvouminutového časového limitu. Nemáme, už jsme se dívali. Prýzit to je 32 základ. Máte už 30 na vašem. Ne, jenom prýzit, že on tam je 30, ne? Jo. Bohužel tomu se nezdařil. Nakladači prosí 27 kg na činku, 27 pro závěrečný pokus volná drobka. Připraví se můj Kinková na 30 kg. Čírka upravená, čas běží Robkovi Samuelovi. Pokus se nezdařil. Konečí prosím, upravte hodnost čírky na 32 kg. Pro základní pohledu z Bohumíra Priznice a Vojtěcha Nováka. 32 kg na Činka je upravená, čas běží, Bohumír Priznic na čince. Viděli jsme platný pokus. 32 kg zůstává pro Vojtěcha Nováka s platem z Bohumí. Připraví se Činka upravená, čas běží, Novák Vojtěch nástup. Nakladači prosím 33 kg pro Nováka. 35. Nakladači 34 kg na činku, 34. Pro základní pokus Matika a Tarnaje. Takže 34 kg máme na čince. David Matik, SKV Honíčuka a nástup. Připraví se Tarnaj. Já bych je bez kolbou pánkou mohla dělat vždycky. Počkej, Matík mají. Matík, nástup, Matík. Enovičí. Chceš je jako drobná? Věrem z nich, jo? Matík Ludvík je tady. Majer, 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 34 kg nám zůstává pro Michala Tarnaje ze stejného týmu. 35 kg prosím na činku. Majer, Majer, 35 kg na činku pro Priznice. Jo. Mezi tím trenéři se rozmysleli jinak. Je to, ale už je druhý pokus, to je druhý pokus. Druhý pokus nebyl. Ale to je druhý pokus. Nebyli do pokus. No, on to čím mám na desítku? Já právě jsem nevěděla, že už jsme tam to větší, víš? Vidím bílou, je to desítka. 35 kg je na čince pro Bohumíra Priznice, SKV Hodní Budové, Hodní Sukace. Připraví se nová. Dobu!
pokus platný. 35 kg nám zůstává pro Vojtěcha Nováka z Bratrancu Bohumín. Připraví se Matěj David. Vyšena 38. Jasné. Činka upravená, Novák Vojtěch. Nástup. Nelez přes to prchno. Lokty dopředu, rovné zadá, musí Vojto, škubnou zadá. Škubník, máš hodí. Jdou. Pokus platný. Zeru? Emile. Nakladači, prosím, upravte pokus čím tím dám. To byl platný pokus? Platný. Na 36 kg. 36. Jo. Pro Bohumíra Prismice. Já jsem si to dal stop. A Novák Vojtěcha. Činka upravena, čas běží, Bohumír Prismic nástup. Nebo si to poušku, potáni to. To dělalo se to. Pavel Kolena. Bojuj. Zdor. Dobrý. Zůstává. 36 kg nám zůstává pro Vojtěcha Nováka z Bonatransu Bohumín a připraví se Arnaj Michal. Takže změna. Nakladači prosím 37 kg na činku. Pro Vojtěcha Nováka a jeho třetí pokus. Činka upravená, nová nástup. Pokus se nezdařil. Nakladači, prosím, upravte hodnotníky na 38 kg. Pro základní pokusy Michala Tarnaje a Kristiána Hergy. Velkou osu jsou to základní. Velkou chlapskou. Pravda, i babi za, tady oni mají 15. Dneska je velká 15. Kurá, za mě byl Antoníček a jedna čížel. Ideální. Tak babi nesmírali, my jsme mohli od 15. Činka je upravena, 38 kg na čince, Karna Michal nástup, připraví se Mirka Kristián. Okay. Pokus platný. 38 zůstává pro Jirku Kristiána z Baníku Havířo. Připraví se Matěj David. Samek Mirka. Činka je upravená, běží čas Kristiánu Mirkovi. Mirka. 40. Mirka nám zvýšil na 40 kg, takže 38 kg zůstává pro druhý pokus Davida Matíka v Horní Suché A. On má desítku mít. Je 29. Často musíme přehodit na už je na dvost? Je úplně stejný. A je to úplně stejný. Už je na dvost? Ne, je to tak. Činka je upravena na malé ose, má 38 kg pro druhý pokus Matíka Davida. Sezik a vysoký výtah. Ruce na pík. No. Otáž. Otáž. Drží. Čekej, stoj. No. Prosím opět velkou osu a 39 kg pro Michala Pernaje z Horní Suché B. Opravdu o kilo, nebo si to rozmyslíte? 40 budeme. Matí. A Tarnaj? Tarnaj 42. Takže nakladači prosím
40 kg na činku, 40 kg na činku na velkou osu, pro základní pokus Majera Daniela a Kristián Mirvánky nebyl? On to zvýšil? Dobře, co tu děláš? Ne, určitě ty se a 40. Čínka je upravená pro základní pokus Daniela Majera z Horní Suché B. Připraví se Mirna Kristián. Pokud platný. 40 kg nám zůstává pro základní pokus Kristiána Mirky. Majer 43. Činka je upravená, Mirka Kristián nástup, připraví se Mati. Pokus Kristiána Mirky. Platný. Je platný. 40 kg nám zůstává pro Davida Matika. Na malou. Já budu chodit. Malou desítku. A opět malá osa. Poslední. To byl skrpu. Na poslední. Asi tak za 4. Činka upravená 40 kg. A ti tady. Horní suché. To ti bude radocha, ty celý týdne na pěkně skupinice. Davide, vlachám, ticho. Třetí pokus se závěrkovi nezdařil. Nakladači prosím 42 kg na velkou osu. Druhý pokus Michal Tarnaje. Připraví se Majer. Kilogramu na čince, čas běží, Michal Tarnajovi. Platný pokus. 43 kg na činku, prosím, pro Daniela Majera. Tarnaj připravit. Činka je upravená, čas běží Danielu Majerovi. Hej. Kus platný. Nakladači 43 kg nám zůstává. Počkej, to byl platný? Platný. 44. 44 kg pro Tarnaje Michala. Připraví se Majer. Moc povědala čokoládu. Činka je upravena, čas běží Michalu Tarnajovi, Sony Suché B. Připraví se Mirka. Jak to vypadá? Všechny páry stále zabili. Ale vysoko! Dolů!
Pokus přední rozhodčí, prosím. Pokus platný. Nakladači, prosím, 45 kg na čínku pro druhý pokus. Připraví se Maja. Nesmí se ztratit. A kdo? Maja. Tak jsou tvoje, Tomi, jo? Emile, kolik je pos? Pos, Emil, musí za hodně chybí něco takové. No vidím, viděl jsem to, to 45 kg máme na čínce, čas běží. Kristiánu Mirkovi připraví se Daniel Majer. Vysoký vítá. Vysoký vítá. No tam přes. Tento pokus se nezdařil. Závodník bude pravděpodobně opakovat na toho minutu na minutu. Musí, že? Jelikož musí. Čínka je upravená a měříme 2 minuty Kristiánu Mirkovi. Připraví se Maja Daniel. Srovnej se k tomu pěkně. Ujet si tím zadkem, jo? A odraz toho stejného. Vysoký výtah udělej. A tady. Tady. Hop! Rádo toho! To je. Třetí pokus se nezdařil. Nakladači, prosím, 47 kg na čínku. Pro závěrečný pokus v trhu druhé skupiny a uvidíme Daniela Majera. Jdeme! Čínka upravená na čínce Majer. Mezi trhem a nadhozem bude 5-minutová přestávka. Soustřed se na to ráno. A běžíš. Vysoko. Otáhni. Trž. Všichni pokus se nám nezdařil. Prosím 5 minut přestávky a na činku nakladači 25 kg